Všecko běží, jak jsme chtěli. Ten blok byl přesně naplánovaný a proběhl podle představ. Samozřejmě malinký komplikace byla nějaká viróza, která nás postihla, takže hráči různě vypadávali na 2-3 dny, ale jinak to proběhlo podle plánu. Tak těch 14 dní se trénovalo opravdu hodně, ale my budeme se snažit ještě samozřejmě ne teďka přestat a přejít na taktickou stránku, to určitě budeme se jich chtít věnovat víc, ale ten poměr se bude samozřejmě měnit toho zatížení plus té taktické stránky. Tak on byl hlavně jeden z těch, kteří vypadli z té přípravy a vlastně chyběl v Cottbusu a já si myslím, že jednak se to od něj čekal a hlavně hodně rychle po zranění se dostal zpátky do mužstva a přináší tam něco, co zase úplně jiný rozměr, protože on je nesmírně pracovitý, neustále se nabízí za obranu, my máme různý typy útočníků a tohle je samozřejmě hodně, hodně zajímavý, takže já jsem strašně rád, že se do toho vrací, do té formy, kterou měl před tím zraněním vážným, no, dává nám to zase nějakou možnost využít různý typy útočníků, co jsme na podzim vůbec neměli. No. Tak směrem ven, tam se do toho nechci pouštět, protože hráči, se kterými nepočítáme, někteří jsou pryč, někteří jsou ještě tady, ale to neznamená, že by s náma odcestovali do Španělska, to znamená, to naše stanovisko je jasné. A s příchodama dovnitř, já myslím, že ještě bychom mohli, nebo respektive ještě jsme v očekávání jednoho, možná dvou jmén, ale není to teďka tak postavený, že by to byla otázka jednoho, dvou dnů, takže zatím bych se k tomu nějak moc nevyjadřoval. Já si myslím, že odchod TTH do Anglie není v tuhle chvíli reálný, samozřejmě aspoň ten konkrétní příklad, o kterým mluvíte, samozřejmě tím nechci říct, že by zítra nemohlo přijít něco jiného, protože já si myslím, že vždycky může přijít nabídka, která osloví vedení, takže nikdy neříkejte nikdy, ale v tuhle chvíli, když se ptáte na TTH, tak to do Anglie nevidím jako reálné. Co se týče Panáka, Panák dostal povolení s náma se začít připravovat a očekávám, že ten jeho přestup se v nejbližších dnech dotáhne, že se to zrealizuje. A co se týče Lišky, tak já bych se k němu v tuhle chvíli nechtěl vyjadřovat. Fakt je ten, že se s náma nepřipravuje, že dostal stopku po vyšetření, které byly, ale právě proto, že ještě budou následovat další vyšetření, tak bych považoval za hodně nekorektní se k tomu dál vyjadřovat a nechal bych to na lékařích. Oni budou, s ohledem na to, že právě Liška teďka v tuhle chvíli na tuhle tu část přípravy vypadl a máme tam nějaký problémy, viděli jste, že Štětina nezasáhl do hry, tak oba dva s náma pocestují. Tak oni bohužel zasáhli do zápasu částečně Šervak v Cottbusu. Plechatý ten byl 7 dní mimo, protože toho ta střevní viróza postihla nejvíc a byl jeden z prvních, ale jinak musím oba pochválit, protože vypadají zajímavě, samozřejmě jsou to mladí kluci, kteří ještě to mají před sebou, ale já spíš to teďka vnímám tak, že ta příprava bude jako pomoc jim